Dohrali nám Imagine Dragons Thunder a já ještě než se vrhneme na soutěž nebo na to, o čem tady teďka budeme povídat, tak musím říct, že naše, protože my jsme bráchové, naše prateta, který je 82 let, teta Eliška jí říkáme, strašně tě zdravíme, převíme, že na to koukáš, tak mi volala, zahraj mi prosím, že ty Imagine Dragons Thunder, že koukám pořád na očko, takže jako nám to udělalo strašnou radost. No, tak. My vás chceme pozvat na Vodafone You Fest, pro starší ročníky je to něco jako Vodafone You a hele Fest. A kamarádi tady a hele. No ale 30. září Praha Holešovice. Pecka. Na výstavišti, tak doražte, protože to bude velký, hlavně každý, kdo má rád youtubery, kdo má rád muziku, kdo má rád gaming, prostě hry, tak se tam přijde. Navíc ještě Fresh Food Festival, že jo, takže i dobroty tam budou. Když se podíváme na to, co tam bude za program, co se týče interpretů, Ego, speciál show Rytmus, Polygarant, DJ Vič. To je právě, že Ego bude mít speciální show a s ním tam bude Rytmus, Polygarant a DJ Vič a tak dále. Pecka. Takže to bude jako spojený takhle. Sebastian zase s Buckingham a další, takže to bude určitě stát za to. Navíc, což je pecka, si tam budete poprvé moc zahrát hru, což je tvoje parketa a konkrétně teda FIFU a NHL 2018. No a hned taky proti borcům, co já vím, tak by tam měl být Steragdery, Detain a tak Jagra dále. Spolu. Jagra možná taky se tam ukáže. A hlavně je to takový festival, kdy uvidíte ty svoje oblíbený youtubery, streamery a tyhle všechny lidi zblízka. Budou tam workshopy, můžete si s nima pokecat. A taky tam bude fashion. No jasně, Molo, beauty. Fashion and beauty, takže přehlídka, krásný holky, no. No, takže pecka, určitě se podívejte na Facebooku na Vodafone YouFest, tam dostanete víc informací a protože chceme, abyste tam samozřejmě vyrazili zadarmo, tak pro vás budeme mít taky soutěž, že jo? No, ale to až za chvilku, takže pozorně koukejte na Mixer Show na očko, my si dáme teďka jednu písničku a potom vám řekneme, jak vyhrát lístky na Vodafone YouFest. A teď budeme hrát Bena Kristovao, který tam jen tak mimochodem bude taky, abyste to tam viděli, můžete s ním tam taky pokecat a jdeme na tu SMSku. Prosím o zahrání písničky, program od Bena Kristovao pro mou dcerku, děkuji, pěkný den, Tins, podepsaná nebo podepsaný, tak hrajeme. Jdeme na to. Jo, i Ben Kristovao v rámci projektu Je to v tobě se ukáže na Vodafone Youth Festu 30. září Praha Holešovice výstaviště. Tak a my se ptáme, jakou hru, respektive jaké hry si tam můžete jako první v České republice zahrát v gaming zóně. Počítačové hry, takže za A nedáme ani za B. Ani za C, prostě zjištěte to, nápovědy jsme říkali jsme to i před chvilkou. Pište jinak Facebook Vodafone Youth Fest, tam to najdete, očkový formulář, tam to najdete, jak posílat a někoho z vás obdarujeme, dva z vás za chvilku. Ahoj, prosím, zahrajte písničku Black Beatles, děkuji, zase si někdo nepodepsal, tak prostě hrajeme pro všechny. Už za měsíc bude legendární Vodafone You Fest, takže my jsme se ptali na to, jaké dvě hry si exkluzivně jako první zahrajete v gaming zóně, protože ta tam bude. Je to FIFA a NHL 2018 a jaká jim závidím těm lidem tam. Pecka to bude. A správně odpověděli a výherci dvou lístku na tento Vodafone You Fest se stávají. Iveta Adámková a Vojtěch Vávra, nejspíš, no Vavra, aby jsme to řekli přesně. Nemáme tam dlouhý A, tak asi to bude jenom Vavra. Hele, gratulujeme, je to vaše, těšte se.